Pokračujeme ve flexinovele, anebo kdy můžete zmizet z kanclu úplně legálně a za prachy. Při úmrtí nově budete moct čerpat neplacené volno po dobu 5 dnů. A už nebudete muset dokazovat, že jste na pohřbu byli po dobu nezbytně nutnou dobu. Hledání nové práce. Ve výpovědní době máte 4 dny placeného volna na pohovory, ale pozor, kdo odchází za trest, má jenom polovinu. A když si práci nenajdete, nově můžete čerpat 2 dny neplaceného volna na úřadu práce na poradenství. Doprovázíte babi k doktorovi? Tak teď nově volno na cestu tam i zpět. Novinka je cesta zpět prej. Svatba. Stále máte 2 dny volna, ale náhrada mzdy je jasně jen za den obřadu. Ať děláte 8hodinovou směnu nebo 12hodinovou. Zdravotní postižení, pokud se nedostanete do práce kvůli počasí nebo povodni, nově vám to zaměstnavatel musí uznat jako překážku. A příště se podíváme, co se mění od ledna 2026. Nezapomeňte sledovat, ať vám něco neunikne.